Technické muzeu Liberec je k vidění expozice analogové radiotechniky. Na co se mohou návštěvníci těšit? Tak návštěvníci zde uvidí něco jiného než hlavní expozice u nás automobily, tak jsou to hlavně ta rádia, které považujeme za stejně důležité pro lidi jako ta auta. Proč jste se rozhodli tuto expozici otevřít? Hlavním impulzem bylo to, že před sto lety vzniklo vysílání Československého rozhlasu, takže my tím touto expozicí tak trochu oslabujeme. Jakou máte zpětnou vazbu od návštěvníků? Soustředili jsme se na to, aby v té expozici byly exponáty, které návštěvníci znají z dětství a nejvíce nás potěší, když tady babička s dědečkem jdou s vnukem a říkají, hele, tohle rádio jsme měli doma, nebo tohle rádio měla moje maminka. Takže myslím si, že ta odezva od návštěvníků je velice pozitivní. Na jaký exponát jste nejvíce hrdý a proč? Hrdí jsme na všechny exponáty samozřejmě, hlavní jsou tady exponáty československé výroby toho podniku Tesla a i v Liberci byla Tesla. A ať se to málo ví, tak Liberecká Tesla vyráběla magnetofony, třeba přenosné magnetofony, ty byly první přenosné magnetofony vůbec v socialistických státech tehdejších. A my tady máme tři ze čtyř těch vyráběných magnetofonů a za měsíc budeme otvírat expozici, kde budou všechny ty magnetofony. K druhou část, na kterou jsme velice hrdí, je ta expozice té oprava, opravny radiových přijímačů, protože tenkrát se ta elektronika vyráběla proto, aby dlouho sloužila a bohužel ty součástky byly dost poruchové, takže to rádio vydrželo hrát tak plus minus jeden rok a pak obvykle šlo do opravny a docela dlouho to trvalo, než se to opravilo. Kromě schémat si návštěvníci mohou přečíst i zajímavosti o každém exponátu. Pro dětskou televizi Liberec, Kateřina Krepsová.